Ahoj, tady Kuba a zdravím vás z Lihovárku. Dneska společně okoštujeme mirabelkovici z palírny u větrného mlýna v Kuželově. Kuželov je malá vesnice ve slováckém kraji, kousíček od slovenských hranic. Co jsou to mirabelky? Lidi často si pletou mirabelky se špendlíkama. Ono je to tak, že špendlík je podnož vlastně mirabelky. A špendlík má takovou medově nasládlou chuť. Naproti tomu mirabelky, ty nejsou tak nasládlý a projevuje se to i v tom destilátu. Tak ho spolu chutnáme. Vůně je zcela typická, mandlová až marcipánová, vlastně až do marcipánu to přechází. A podíváme se na chuť. Chuť je opravdu nejtypičnější možná taky na Slovácku. To je nejtypičnější možný region pro pálenky. Je trochu ostřejší, to je daný právě peckou nebo velkým podílem pecky v tom ovocném kvasu. A zároveň to samý má na svědomí tu chuť. A ta chuť opravdu je hodně o té pecce. Je ani bych neřekl mandlová, spíš jako opravdu marcipán. Nasládla. Tohle, jak byste pili takový marcipán. Lehce nahořklé. Opravdu hodně zajímavý pití. Mirabelku máme rád a tahle je opravdu skvělá. Tak na zdraví.